So, can we start? Můžeme začít? So, hello everybody. Všichni vás zdravím. And I'm happy to see so many people here in this beautiful center. Jsem šťastný, že vidím tak strašně moc lidí tady v tom krásném centru. Because it's really nice place. I love coming here, and it has the spirit of good practice. Protože si myslím, že je to moc pěkný místo, já sem moc rád jezdím a je tady takový jako duch dobrého praktikování. Nebo atmosféra. And of course the practice of this place is called the practice of Dzogchen. A samozřejmě praxe, kterou na tomhle místě provádíme, je praxe Dzogchenu. And Dzogchen is usually considered something like a secret teaching. A Dzogchen je obvykle považováno za tajné učení. And people love secrets. A lidi milují tajemství. And sometimes when somebody knows a secret, then feels superior to those who don't know the secret. Například, když někdo zná nějaký tajemství, tak si pak připadá tak jako na výši oproti těm lidem, co to tajemství neznají. And then there are people who want to keep secret just for themselves. A pak jsou lidi, kteří si ty tajemství chtějí nechat jenom pro sebe. And there are also people who would love to tell secrets to everyone. A pak jsou naopak lidi, kteří rádi vyžvaní všechny tajemství všem ostatním. But this kind of secret doesn't have to do anything with the secrecy of Dzogchen. Ale tenhle ten druh tajemství nemá nic společného s tím, jak nazýváme, že Dzogchen je tajné učení. And it's not only about Dzogchen teaching, it's about some teachings. A nejde jenom o učení Dzogchenu, ale i nějaká jiná učení. Why certain teachings are called secret? Proč se některým učením říká, že jsou tajná? Not because if you know them, then you have a kind of advantage over other people. Ne proto, že když je znáte, tak máte výhodu oproti ostatním. But because it is something that goes beyond mind. Ale protože ta učení jsou něco, co je takzvaně zamyslí. Because we have an idea that secret means information. Že my máme jako normální představu, že tajemství znamená nějaká jako tajná informace. And we want somebody to communicate us some secret information. Že někdo prostě, když někdo komunikuje s někým, tak mu sdělí nebo nesdělí nějakou tajnou informaci. But information, this is the level of mind. Ale informace je pouze na úrovni mysli. Mind is judging and thinking. A mysl hodnotí a přemýšlí. And today mind thinks like this, tomorrow mind thinks like that, changing always. A dneska si myslí jednu věc a zítra si bude myslet jinou věc, neustále se to mění. So we cannot really rely too much on mind. Takže na mysl se úplně spoléhat nemůžeme. And my teacher Chogyal Norbu, you can see his picture here. A můj učitel Chogyal Norbu, jehož můžete vidět tady za mnou na fotce. He would often say tak on by často řekl, that a very important point of practice is to stop believing our own mind too much. Že velmi důležitým bodem praxe je, aby jsme přestali naší mysli příliš důvěřovat. Because we believe our minds too much. Protože my naší mysli moc příliš věříme. Mind is saying this is good. Naše mysl říká, tohle je dobrý. We believe. A my tomu věříme. Mind is saying this is bad. Pak mysl říká, tohle je špatný. We still believe. A my tomu zase věříme. Yesterday mind was saying it was good, today it's saying it is bad. Včera mysl říkala o něčem, že je to dobrý, dneska říká, že je to špatný. And then we are jumping from one opinion to another opinion. A my skáčeme z jednoho názoru na druhý. Totally being conditioned by the mind. Zcela podmíněný tou naší myslí. So the secret thing in some teachings is not information. Takže to tajemství v těch učeních není o nějaké informaci. But it's about discovering the nature of mind. Je o tom, že rozpoznáme přirozenost naší mysli. And there are many aspects of what can be called in the nature of mind. Je spousta aspektů o tom, co můžeme nazývat přirozenost mysli. But particularly when we are talking about the nature of mind, we usually say it is emptiness.
Ale především, když se bavíme o přirozenosti mysli, tak říkáme, že je prázdná. So in general, emptiness is something very famous in Buddhism. Obecně se dá říct, že prázdnota je něco jako velmi slavný koncept v buddhismu. And I always like to talk about emptiness when I'm coming to Prague. A já vždycky rád mluvím o prázdnotě, když přijedu do Prahy. Because when I was at school, one of my favorite books was a book by Jaroslav Hašek. Protože když jsem byl na škole, tak jedna z mých oblíbených knížek byla od autora Jaroslava Haška. Yeah, about soldier Švejk. O dobrý voják Švejk. And one of the characters of this book was some kind of a cook. Kuchar, yeah. Tam byl nějaká postava v té knížce, což byl kuchař. Yeah. And this cook was always quoting Prajna Paramita. A ten kuchař v té knížce cituje text Prajna Paramity. So Prajna Paramita is a famous Buddhist teaching about emptiness. A Prajna Paramita je slavné buddhistické učení o prázdnotě. So he was quoting form is emptiness, emptiness is form. Takže on si tam jako povídal, forma je prázdnota, prázdnota je forma. So I don't know, maybe I was 9 or 10 years old when I first time read this book by Jaroslav Hašek. Mně bylo 9 nebo 10 let, když jsem poprvé tuhle knížku od Jaroslava Haška četl. So it was my first contact with Prajna Paramita, with the Buddhist teaching. Takže to byl také můj první kontakt s Prajna Paramitou, s Prajna Paramitovým učením buddhismu. And it was connected to Prague because the most events of that book were in Prague, were happening in Prague. A zároveň ta knížka je spojená s Prahou, protože většina událostí tam se odehrává v Praze. And also probably you could see this famous movie, this Little Buddha, yeah. A taky možná znáte slavný film, který se jmenuje Malý Buddha. Yeah, which was shot by Bernardo Bertolucci, very famous director from Italy. Který natočil režisér Bernardo Bertolucci. And there is Buddha there, played by Keanu Reeves. A Buddhu tam hraje Keanu Reeves. So before Matrix, he was a Buddha. Takže než začal dělat Matrix, tak byl Buddhou. And in fact, it is also maybe worth noticing that Bernardo Bertolucci, when he was going to make this movie, Little Buddha, a taky je dobrý říct k tomu ještě, že ten režisér Bernardo Bertolucci, když šel dělat ten film Malý Buddha, nebo natáčet teda, to receive some information, he went for advice to Chogyal Namkanorbu, who lived at the time in Toscana in Italy. Tak, aby se o tom filmu poradil, tak šel právě za Chogyal Namkanorbuem, který v tu dobu žil v Toskánsku v Itálii. And in this movie also, if you remember, there is singing in Sanskrit. V tomhletom filmu tam je scéna, kdy oni zpívají v sanskritu. And there is a translation that the meaning is form is emptiness, emptiness is form, there is no form without emptiness, there is no emptiness without form. A ten překlad toho, co oni tam zpívají, je zase forma je prázdnota, prázdnota je forma. A forma není nic bez prázdnoty a prázdnota není nic bez formy. Good. So this is very famous, but what is this emptiness? Takže to je velmi slavná věc, ale co teda je tahleta prázdnota? Emptiness means that we cannot discover anything concrete which would really exist. Prázdnota znamená, že nemůžeme najít nic, co by skutečně konkrétně existovalo. Emptiness means that everything is like an illusion. Prázdnota znamená, že všechno je něco jako iluze. It does not mean that nothing exists. Neznamená to, že nic neexistuje. How can we say nothing exists if we can see light, if we can hear sounds? Jak bychom mohli říct, že nic neexistuje, když vidíme věci, světlo, slyšíme zvuky a tak dále. But as Buddhist teaching says, this is just appearance. Ale buddhistická učení o tomhle říkají, že to je jenom to, jak se věci jeví nám. What we see is not what really is. Co vidíme, není to, co skutečně je. And I give you a simple example. Dám vám příklad. Jednoduchý. So in general, when we are looking at
at objects, Obecně, když se podíváme na nějaký předmět, how do we see these objects? tak jak ten předmět vidíme? We see them as something which is separate from us, Vidíme ten předmět jako něco, co je od nás oddělené. something which is outside of us. Něco, co je vně nás. Yeah, like for example, we see each other and it looks like what we see is outside of us. Například vidíme sebe navzájem a máme pocit, že ty ostatní jsou vně nás. So when we drink water, then we know water goes inside us. Když se napijeme vody, tak víme, že voda jde dovnitř našeho těla. Yeah, but other people, buildings, plants are outside of us. Ale ostatní lidi, rostliny, budovy, všechno to je vně nás. But is it really so? Ale je tomu skutečně tak. Is what we see really outside of us? To, co vidíme, je skutečně vně nás. Then maybe you can remember from school Možná si můžete pamatovat ze školy, when we studied some kind of basic anatomy, basic biology in school. když jsme studovali nějakou základní biologii, anatomii, We were studying also how the vision works. tak jsme tam se učili taky, jak funguje vidění. And then we know that, for example, there is a tree. Takže například je strom And the light reflects from this tree a světlo se od toho stromu odráží and goes into our eye. a vletí do našeho oka. And our eye is like a lens. A naše oko je čočka. And it makes the image of this tree upside down and small. A ta čočka ten obrázek toho stromu otočí vzhůru nohama a zmenší. And this image is projected onto the retina. A ten obrázek toho stromu se potom promítne na naší sítnici. So retina is not just a technology for monitors. Retina is not a technology for monitors, famous technology. Retina, how do you say it in Czech? Retina. Retina, this is Latin word, yeah. Yeah. Jasně, takže retina prostě není jenom věc v našich monitorech. Yeah, also the eye bottom. Yeah. But I think in monitors we don't call it in Czech. No, but you know this, the most famous company which is producing computers like this one, they have this technology called retina for very, very high resolution of monitors. Jasně, takže sítnice nebo ta retina je nějaká technologie, kterou používají firmy pro vysoké rozlišení monitorů. So in certain iPhones and some other like smartphones, they use this technology. Která se používá třeba v iPhonech nebo jiných chytrých telefonech. Why is it called like this? Because we have retina in our eyes. A proč to tak nazývají? Protože máme taky tu sítnici v našich očích. Yeah. So this image is projected onto our retina. Každopádně ten obrázek toho stromu se dá promítne na naší sítnici. And retina contains three types of cells which can recognize different ranges of different colors, but basically these are different ranges of frequencies in optic range. A ta sítnice obsahuje 3 druhy buněk, který každá se specializuje na určitou frekvenci jakoby barev nebo toho světla, co na ní dopadá. And also there are cells which recognize bright and dim, or like light and darkness. Nebo je to na barvy a další druh těch buněk se specializuje na to, jestli je to světlý nebo tmavý. So this light is transformed by these cells into a chemical reaction. Takže to světlo, co nám vnikne do toho oka, se pomocí těch buněk transformuje do chemické reakce. And this chemical reaction is continuing into a chain of chemical and electric processes, and it goes through the cable. A takže celý ten proces pak následuje sled chemicko-elektrických reakcí v mozku. And it goes to a cable which is called an optic nerve. Které pak vstoupí do určitého kabele, který my nazýváme optický nerv. And this optic nerve from our eyes goes to the back of our head into what is called occipital lobe of cortex.
a ten oční nerv z těch očí vede někam dozadu do hlavy, do nějaký jiný biologický věcičky. So, and this is what we see. A tohle je způsob, jaký my vidíme. Do you think that what we see, do you still think that what we see is outside of us? Takže máte pořád pocit, že to, co vidíme, je vně nás, když jsme teď popsali, jak to funguje biologicky. What we see is the result of a chain of chemical and electric processes that take place in our nervous system. Co vidíme, je pouze řetězec chemicko-elektrických procesů uvnitř našeho mozku nebo systému. So you can understand that what we see is not outside of us. Takže skrz tenhle ten popis můžeme chápat, že to, co vidíme, ve skutečnosti není úplně vně nás. The secondary causes of what we see are outside of us. Sekundární příčiny toho, co vidíme, to je vně nás. But the image is inside us. Ale ten obraz, ten je uvnitř nás. Also the sound that we hear is inside us. A stejně tak zvuk, co slyšíme, je uvnitř nás. For example, now I am saying something. Například teď já něco teď povídám. And you hear the sound of my voice. A vy slyšíte můj hlas. But what you hear is yourself. Ale to, co slyšíte, jste ve skutečnosti vy samotní. There is an interdependence between what I'm saying and what you hear. Protože je vzájemná závislost mezi tím, co já říkám, a mezi tím, co vy slyšíte. But interdependence is not being the same. Ale to, že je tam vzájemná závislost, neznamená, že je to totéž. So in this way we can understand that everything that we see, everything that we hear, everything that we experience through the other senses. Takže co se snažím tady popsat, je, že všechno, co vidíme, všechno, co slyšíme, a všechno, co prožíváme pomocí ostatních smyslů, is inside ourselves. je uvnitř nás samotných. Is it clear to everyone? Jasný všem? I'm sure it is. It's not so difficult. Jsem si jistý, že je to jasný, protože to není zase tak těžký pochopit. So 15-year-old children can already easily understand it. A 15letý děti tomu třeba snadno neporozumí? Can. Of course, they can. I 15letý děti tomu snadno porozumí. It's actually the same principle that we have in virtual reality. Je to vlastně stejný princip, jaký prožíváme ve virtuální realitě. Maybe you know there was a very, very famous and very good fiction writer, science fiction writer, Stanislav Lem from Poland. Možná znáte nějakého spisovatele sci-fi Stanislava Lema? Stanislav Lem. So Lem. Maybe you saw this movie Solaris. Možná jste viděli film Solaris. One movie, old movie, Soviet movie by Tarkovsky, and also there was an American movie with George Clooney, I think. Jsou ty filmy dva, jeden starší sovětský a jeden novější americký. Yeah. And so he wrote this book Solaris. Takže každopádně ten polský spisovatel napsal tu knížku Solaris, podle kterých jsou natočeny. But besides Solaris, in 60s he wrote a book which was called Summa Technologia. A kromě té knížky Solaris, on taky v 60. letech napsal knihu s názvem Summa Technologia. And still in 60s he described the principles of virtual reality. A už v 60. letech popsal principy používané ve virtuální realitě. So that was not a fiction book, that was a philosophy book. Takže to nebyla úplně fikce, ale spíše filozofická kniha. So Stanislav Lem was in fact a very, very genius philosopher. Takže ten Stanislav Lem byl geniální filozof. Yeah. And so he explained that. A on to teda vysvětlil, jak to funguje. So I was also about 15 years old when I read this book. A ty byl asi 15, když jsem tu knížku četl. And it was shock for me. A byla pro mě úplně šokující. It was a shock to understand that everything that I see, everything that I hear in real sense is inside me. Bylo pro mě šokující zjištění, že všechno, co vidím, všechno, co slyším a tak dál, je ve skutečnosti uvnitř mě. But did anything change for me? Ale změnilo to něco jako pro mě? No. Ne. I was continuing to see people, trees, walls, etc. as something which is outside of me.
I přesto jsem dál viděl lidi, stromy a ostatní věci jako něco, co je vně mě. Even though intellectually I knew that it is not outside, it is inside, but I have a habit of continuing to perceive it the same way. Takže i když jsem intelektuálně rozuměl tomu, že ty věci nejsou vně, ale uvnitř, dál jsem podléhal tomu zvyku vidět ty věci jako ode mě oddělené. So maybe you can also notice that even you understand it, but you continue to see things the same way. A i vy si toho možná můžete všimnout, že i když tomu jakoby rozumíte, tak dál vidíte věci stejně tím stejným způsobem. Because this is information. Protože tohle je pouze na té úrovni informace. This is not a secret. To není to tajemství. Now many people know this. A teď už to všichni to vědí. But it doesn't change anything. Ale nic to nemění. So in Buddhist teaching, for example, we have a difference between like intellectual knowledge and what is called wisdom or direct knowledge. V buddhistických učeních je rozdíl mezi takzvaným intelektuální znalostí a moudrostí neboli přímým vnímáním nebo přímou znalostí. And for example, how can we recognize that what we see is our own creation, is our own manifestation? Například, jak můžeme rozpoznat, že to, co vidíme, je náš vlastní výtvor nebo naše vlastní manifestace, projev. For example, if we recognize ourselves in a dream. Například, když máme sen a rozpoznáme sami sebe nebo ten sen. So if you recognize ourselves in a dream that we are dreaming. Když rozpoznáme, že sníme uvnitř snu, then we can discover that through our will, through our intention, we can transform what we see and what we hear. Tak v ten moment pouze pomocí síly vůle nebo pomocí našeho záměru můžeme začít měnit ty věci v tom snu, když víme, že je to sen, když jsme si to uvědomili. For example, we can imagine that we are flying. Například můžeme začít lítat. Or we can imagine that we are transforming one thing into another in our dream. Nebo v tom snu můžeme transformovat jednu věc v jinou věc. And then we can understand that what we see is not really outside. A v ten moment v tom snu můžeme tím pádem pochopit, že to, co vidíme, není ve skutečnosti vně nás. And this is also one of the aspects of understanding of illusion, what illusion is. A tohle je taky jeden ze způsobů, jak můžeme porozumět tomu, co nazýváme iluzí. Because Buddha was saying that everything is like a dream. Takže Buddha řekl, vše je jako sen. And what is dream? A co je sen? It is something that manifests, but then we wake up, and where does it go? Sen je něco, co se nám jeví v noci a pak se probudíme a je to pryč. Yeah, like probably this night you had many dreams. Možná, že na dnešek jste měli mnoho snů. Where is it now? Kde jsou teď? What you saw in your dreams, where is it now? To, co jste viděli v těch vašich snech na dnešek, kde to teď je? So in a similar way, now what is manifesting to us, it looks so real, yeah? A stejným způsobem to, co se nám teď, co jsme viděli, manifestuje, jeví, tak jak je to reálný. But at some moment we have to die. Ale v určitý moment my umřeme. And then everything that we considered so real, so important in our life, becomes like a dream. It disappears. A to všechno, co jsme v našich životech prožívali jako něco reálného, něco důležitého, najednou pro nás zmizí. Of course, from the point of view who is around us, it is us who disappear when we die. Samozřejmě pro ostatní lidi z jejich úhlu pohledu jsme my ten, kdo zmizí. But from our point of view, everything disappears. A z naší perspektivy všechno ostatní zmizí. And becomes like a dream from yesterday night. A stane se to podobné jako náš včerejší sen. Bude to pryč. So at this moment we can recognize that it was all like a dream, that it was all like an illusion, but maybe it's a little bit too late, no? A v ten moment si třeba můžeme uvědomit, že to všechno bylo jako sen, jako nějaká iluze, ale v ten moment už je taky trošičku pozdě. So in general, when we recognize that famous emptiness, takže například, když rozpoznáme tu slavnou prázdnotu, then we also recognize that everything is like an illusion, is like a dream.
tak v ten moment taky rozpoznáme, že všechno je jako iluze, jako sen. Doesn't mean that it does not exist. To neznamená, že ty věci neexistují. But we discover that it does not exist independently. Ale my rozpoznáme, že ty věci neexistují nezávisle. But it exists related to our perception. Že ty věci existují pouze v závislosti na našem vlastním vnímání. Yeah? And our perception is conditioned by different factors. A naše vnímání je podmíněné různými faktory. Why we cannot recognize that everything is like a dream? Proč nemůžeme rozpoznat to, že všechno je jako sen? Because we have two types of phenomena. Protože máme dva druhy jevů. One type of phenomena is our thoughts. Jeden druh jevů jsou naše myšlenky. And our thoughts look a little bit permanent. A naše myšlenky nám připadají tak trošku permanentní. Of course, we know that our thoughts are always changing, and now we think about this, second later we think about other things. Samozřejmě my víme, že naše myšlenky se neustále mění, že v jednu chvíli myslíme na něco a pak zase na něco jiného. But for example, if you make an opinion about something. A například, když máme názor na nějakou věc. So, for example, you make an opinion about some person that you know. Například máme názor na nějakého člověka, kterého známe. Then this opinion remains without change for a very long time. Tak, ten náš názor pak zůstane nezměněný po velmi dlouhou dobu. For example, try to remember some person that you know. Například vzpomeňte si na nějakého člověka, co znáte. Okay, you did. And now notice what kind of dress he has. A teďka si všimněte, co má na sobě, co za oblečení. Yeah? Because when you imagine this person is dressed, probably. I cannot be sure, certain for 100%, but maybe this person is dressed. Protože já předpokládám, že jste si toho člověka představili tak, že jste si ho představili oblečenýho. Jako nemůžu si být 100% jistý, ale doufám. Or even this person is not dressed, but for example, his or her hair is put a certain way. A nebo možná nemusí být oblečený, ale třeba jeho vlasy jsou určitým způsobem uspořádané, tak jak si to pamatujete. So this is our impression of this person, right? A to je nějaký náš dojem, co ten člověk v nás zanechal. When was it created? Kdy byl ten dojem vytvořen? Long time ago, no? Před dlouhou dobou. Did this person change? Změnil se ten člověk? Of course, this person changed very much. Samozřejmě, ten člověk se velmi změnil do té doby. But our opinion of this person, our memory about this person didn't change that much. Ale náš názor na tuhletu osobu, naše vzpomínky na tuhletu osobu, ty se zase tak moc nezměnily za tu dobu. I give an example that maybe some people understand. Maybe for some people it can be a surprise. Dám jeden příklad, který mu někteří porozumí a pro jiné to bude malinko překvapení. So for example, if you have people like 20 years old and they fall in love and they start to live together. Například jsou lidi, je jim 20, zamilujou se a začnou spolu žít. And then they live together for all of their life. A žijou spolu celý jejich život. Maybe even like 30, 40 years together. Možná 30-40 let spolu. And when they look at each other, a když se na sebe podívají, they can still see that person they met many years ago. Tak oni pořád vidí toho člověka, který ho poznali před dlouhou dobou. They don't see how this person looks now. Oni nevidí, jak ten člověk vypadá teď. But they see this person the same way as they saw this person 20, 30, 40, 50 years ago. Oni vidí toho člověka tak, jak ho viděli před těmi 30, 40, 50 lety. Am I right? Mám pravdu nebo ne? Tatiana, am I right? Yeah. So you see, this impression is very, very strong. Takže ten dojem v nás může být velmi silný. Yeah. But the person changed. Ale lidé se mění. The appearance changed. Jejich vzhled se mění. Character changed. Jejich charakter se mění. But our impression is still the same. Ale náš dojem je pořád stejný. And when finally we discover that our impression doesn't correspond to reality,
it becomes very, very painful. A když v nějaký moment zjistíme, že ten náš dojem z toho člověka už dál nekoresponduje se skutečností, tak ten moment je takový trošku jako pro nás bolestivý. We experience frustration. Například prožijeme frustraci. Because we expected something different. Protože jsme očekávali něco jiného. Then we become angry at this person, that this person does not correspond our expectations. A pak jsme naštvaní na toho člověka, protože on už neodpovídá našim očekáváním. But this is not the problem of this person, this is our problem. Jenže to není problém toho člověka, to je problém nás samotných. Because our concepts, our ideas are fixed. Protože naše koncepty, naše ideje jsou fixní. And instead of seeing the reality, how things are, we only see our concepts. A místo toho, aby jsme viděli skutečnost, jak věci skutečně jsou, tak vidíme naše vlastní koncepty. So this is an example how we are fooled and how we are conditioned by our concepts. A tohle to jsou příklady, jakým způsobem naše vlastní koncepty nás podmiňují a klamou. So emptiness means that we discover that these concepts are just concepts, they are not reality. A prázdnota znamená, že my objevíme, že tyhle ty koncepty jsou pouhými koncepty, že nejsou skutečností. And then the second thing, which is conditioning us and is influencing us, A druhá věc, co nás podmiňuje a ovlivňuje, it is our emotions. jsou naše emoce. For example, our desire, our jealousy, our anger. Například naše touhy, naše žárlivost, náš hněv. And what do emotions do with us? Co s náma emoce dělají? So first of all, they distort our vision, our perception. Tak za prvý oni tak jako naruší naše vnímání skutečnosti. So for example, when we are overwhelmed by fear, Například, když jsme přehlceni strachy, then everything looks frightening. tak pak všechno vypadá děsivě. We experience many things as frightening, even though there is no danger there. Například prožíváme spoustu věcí jako něco nebezpečného nebo děsivého, i když žádný nebezpečí tam ve skutečnosti není. Or for example, if we feel jealousy, Nebo například, když cítíme žárlivost, then maybe we are not noticing good qualities of a person for whom we are jealous. tak v ten moment například přestaneme vnímat dobré kvality člověka, vůči kterému tu žárlivost cítíme. So emotions can distort our vision in many ways. Takže emoce tak jako naruší naše vnímání na mnoho způsobů. And also emotions make us act. A emoce nás taky nutí jednat. So, sometimes we do something and later we regret. Častokrát něco kvůli emocím uděláme a pak toho litujeme. And we understand why we did that. A chápeme, že proč jsme to udělali. Maybe because we were angry. Možná protože jsme byli fakt naštvaní. Sometimes people kill their own children when they are angry. Někdy lidi například zabijou svoje děti ve vzteku. Or maybe we were acting out of strong desire. Nebo jsme jednali na základě velmi silné touhy. Or strong jealousy or envy. Nebo silné žárlivosti či závisti. Or because of stupidity. Nebo na základě naší hlouposti. Because we don't see anything except for like tunnel vision. Protože nevidíme nic, jenom naší vlastní malou tunelovou vizi našeho světa. And then we say, oh, well, in real sense, it was not me who did it. It was my anger or my jealousy or my some other like pride, etc. Many emotions. A pak říkáme, no ale když jsem to udělal, to jsem jako nebyl já jsem byl jenom naštvaný, nebo žárlivý, nebo jsem prožíval najednou velkou pýchu a tak dále. So we can even think that it was not us who did this, who performed this action. Takže svým způsobem my si pak i myslíme, že jsme to jako nebyli ani my, kdo ten čin vykonal. Because emotions, they have energy. Protože emoce mají energii. And these emotions condition us.
a ty emoce nás pak podmíní. Emotions make things look even more real than usual. Díky emocím vidíme věci ještě skutečnější, než ve skutečnosti jsou. Like, for example, when we go to the movies, yeah. Nebo než obvykle teda. Například, když jdeme do kina. Yeah. And then when we watch the movie, A koukáme na ten film. the things that happen on the screen, they look so real, no? Věci na plátně vypadají velice skutečně. Yeah? Why are they real? Why do they look real? Proč vypadají skutečně? First of all, because we feel emotions about what is happening on the screen. Například proto, protože my cítíme určité emoce ve spojení s tím, co vidíme na tom plátně. And movie can also be a very good example about what falling into illusion is. A film taky může být dobrý příklad toho, co znamená upadnout do iluze. So you remember how you go to movies, right? Takže vy víte, jak chodíte do kina. I don't know, maybe after pandemic, people no longer will go to movies. Yeah. Nevím, jestli po pandemii ještě jako lidi chodí tak často do kina. Yeah, but maybe I know that many movie theaters were closed, many cinemas were closed and never reopened again. Vím, že spoustu kin zavřelo a nikdy neotevřelo znova. But maybe some still exist. A možná nějaký dál existují. I think I myself, I didn't go to movies since pandemic. Já myslím, že já jsem nebyl v kině od pandemie. Yeah, but even we are watching movie on a big screen on TV. Ale i když koukáme na film třeba na naší televizi. So first of all, we sit in a chair. Takže si tam jdeme sednout před tu televizi. And we know I'm sitting here. A víme, že sedíme tam. The screen is there. Víme, že před námi je obrazovka. So maybe in the beginning we have these logos of companies or maybe titles, etc. And we still feel I'm here, the screen is there. A na začátku jsou tam různý loga, titulky, úvod a tak dále, takže my pořád vnímáme, že my sedíme tam, televize je tam. But then the movie starts. Pak film začne. And our attention is caught by this movie. A naše pozornost je tak jako chycená tím filmem. And then after some moment we discover that in real sense we are in the movie. A v určitý moment tak jako rozpoznáme, že určitým způsobem my jsme vtažený do toho filmu. We feel, oh, will he kill him or not? Prožíváme to, říkám, tak zabije ho nebo nezabije. Or maybe, will they marry? Nebo tak vezmou se. Yeah. Because we feel this is real. Protože to prožíváme jako realitu. In the beginning, we don't believe that this is real. We know this is movie. Na začátku to tak neprožíváme, na začátku víme, že je to jenom film. Also, maybe you had this experience, you're watching movie, you're fully into this movie. Nebo možná máte zkušenost, že se díváte na film a jste do něj jako vtažený. But then by mistake, somebody is turning on the light in the hall, yeah, in the room. A pak někdo omylem třeba zapne světla v místnosti. And then everything that looks so real on the screen becomes absolutely unreal, no? A najednou všechno to, co jsme prožívali jako nějakou skutečnost, se od toho tak jako odtáhneme a už to nevidíme jako skutečnost. And we discover that we are sitting again in the chair. A znovu si uvědomíme, že tam vlastně sedíme v křesle před televizem. We are not, I don't know, in Mars, for example. Že nejsme například na Marsu. Or in South America. Nebo v Jižní Americe. Or in London. Nebo v Londýně. We are in the chair Jsme again. v našem křesle. So you see, but what makes us stay within this movie? A co je to, co nás nutí jakoby u toho filmu zůstat? Emotions. Emoce. So because of emotions, we do not recognize that the movie is just a movie. Díky emocím my ten film neprožíváme jako že je to pouze film. So last year, one of my teachers, Yeshe Namkai, was giving a teaching. Minulý rok jeden z mých učitelů, Yeshe Namkai, dával učení. And he gave a very, very interesting advice how we can practice meditation. A dal velmi zajímavou radu o tom, jak praktikovat meditaci. You put a movie, start a movie. Začnete film. It should be something good, something interesting. A měl by to být nějaký dobrý film, něco zajímavého. Something that usually gets you involved into this movie. Něco, co nás dokáže vtáhnout. Because, for example, if you're a boy and then this is a movie about love, maybe you're not so interested.
protože například, když jsme byli chlapec a byl to nějaký film o lásce, tak nás to nebude moc bavit. And if you're a girl and this is a movie about like men who are fighting, kicking each other's face, maybe it's also not so interesting for you. Nebo když jsme holka a chlapci si tam rozvíjejí huby, tak nás to třeba taky nebude bavit. Of course, nowadays it can be other way around, but okay, let's keep it traditional. Nebo aspoň to je tradiční nebo stereotypní pohled, dneska už se ty věci mění, ale řekněme, že je to tak jako tímhle tradičním způsobem. I didn't say stereotypny. Okay. Neřekl jsem stereotypní. Well, yeah, but yeah, that's stereotypes. Ale. So you put a movie that you would like. Takže si tam prostě dáte film, co vás bude bavit. But then when you're watching movie, you observe yourself. A zatímco se díváte na ten film, tak pozorujete zároveň sami sebe. And don't allow yourself to go to jump into the movie. A nenecháte sami sebe, aby vás ten film vtáhnul. Keep the distance. Udržíte si ten distanc mezi sebou a tím filmem. So, and it can be a very good practice. A to může být velmi dobrá praxe. A practice of presence. Praxe přítomnosti. Practice of controlling one's emotions. Praxe kontroly nad vlastními emocemi. Of controlling one's attention. Kontrola vlastní pozornosti. So, if you didn't try yet, then maybe you can try. It's a really good practice. Jestli jste tohle ještě jako neskoušeli, tak doporučuji to vyzkoušet, protože je to velmi dobrá praxe. Because, for example, then you notice that you want to know what happens next. Například si všimnete, že v nějaký moment chcete vědět, co bude dál. This is a sign that you are caught by illusion. A to je znakem, že jste se nechali chytit do té iluze. As soon as you want to know what happens next, it means you are done, you are finished, you are caught. Jakmile se nachytáte, že chcete vědět, co bude dál, tak to znamená, že jste se jako nechali nachytat. You are totally conditioned by illusion. A nechali jste se podmínit tou iluzí. Because what we see in the movie never happened. Protože to, co se v tom filmu děje, to se nikdy nestalo. These people never existed. Tihle lidé nikdy neexistovali. Even though it can be a movie about history, like about Napoleon, but Napoleon is a different story. Napoleon, which is in the movie, never existed. I když to je třeba nějaký historický film, třeba o Napoleonovi, ale ten, jako Napoleon byl někdo jiný, ten Napoleon se v tom filmu nikdy neexistoval. So if you want to know what happened to Napoleon, then you read a book, a historical book. A když by vás zajímalo, co se stalo s Napoleonem, tak si o něm přečtete knihu. But if you're watching a movie about Napoleon, you will know only what a screenwriter wrote. Ale když se o něm podíváte na film, tak uvidíte jenom to, co napsali do scénáře. So this is an illusion. Takže to je iluze. And I remember very well how I discovered this trick. A já si velmi dobře pamatuju, jak jsem ten trik objevil. Because I did not have a television for many, many years. Mnoho let jsem neměl televizi. So I never watched any series. Takže jsem nesledoval žádný seriály. And but then there was this fast internet coming. Ale pak přišel rychlej internet. And people told me, oh, there is this movie, this series, very nice, very interesting, you have to watch. A pak lidi mi říkali, to je nějaký úžasný seriál, ten prostě si musíš pustit. So I went online, and of course there are many pirate websites where you can download different movies for free. Takže jsem šel na net a tam bylo spousta pirátských stránek, kde jsem si různý filmy mohl stáhnout nebo seriály. So it was probably 20 years ago. Možná 20 let zpátky. And then I started to watch the movie. A pak jsem ten film začal sledovat. And then I watched the first episode. Podíval jsem se na první epizodu. And then I thought, oh, it's so interesting. I want to know what happens next. A cítil jsem jako to mě baví, to je zajímá mě, co se stane dál. And then I watched the second one. A tak jsem se podíval na druhou epizodu. And then still it's not clear, because usually a movie is like, okay, one and a half hour, maybe 3 hours the most, but then, okay, it's already 2-3 episodes, 3 hours, and nothing happens. Ale stejně se to nevyjasnilo, protože normálně se díváte na film, tak je to hodina a půl až maximálně 3 hodiny a všechno se tam děje. Ale když se díváte na seriál, tak 3 hodiny jsou pryč a vy nevíte, co se má, kam to směřuje. Then I watched maybe another 3 episodes. Takže jsem si možná pustil další 3 díly.
It's already 4 or 5 in the morning, then I have to go to sleep. A už je 5 ráno a já potřebuji jít spát. Okay, and the next day I'm continuing to watch this movie, yeah? A další den já pokračuju v sledování toho seriálu. And then, okay, saying, oh, it's the last episode. A pak si říkám, jo, poslední epizoda. And I'm watching this last episode because I want to know what the fuck happened in the end. A já tak koukám na tu poslední epizodu, protože mě fakt zajímá, co se tam kurva nakonec stane. Yeah, good translator. Yeah. And then this episode finished, and then what? The end of season 1. A ta poslední epizoda skončí a je tam nápis konec první řady. And then the next night I'm watching the second season. Takže další noc já sleduju druhou řadu. But still there is no explanation what happened. Ale pořád se tam nevyjasnilo, jako, co se tam stalo. Okay, for the third night during the third season, Takže třetí noc sleduju třetí řadu I started to understand a začínám chápat, that it's endless. že to nikdy neskončí. That this series will finish only when all viewers get totally bored with that. Že ten seriál skončí jenom až to všechny přestane bavit a přestanou na to koukat. But they will never tell me what happened. Ale že by vlastně nikdy neřeknou, co se tam stalo. Because in the end of each episode they create a kind of a hook to make me watch the next episode. Protože na konci každé epizody oni udělají takový jako háček nebo cliffhanger, který mě navnadí na tu další řadu nebo epizodu. So I think that series had maybe 5 or 6 seasons. Takže já si myslím, že ten seriál měl 5 nebo 6 řad. For me, 3 seasons were enough. Pro mě 3 řady byly dost. So since then, I don't watch series. Takže od té doby já už seriály nesleduju. Because they have the same principle. Protože všechny jsou na stejném principu. They don't want to teach me something new. Oni mě nechtějí naučit něco nového. They just want to keep me watching and watching and watching and watching. Oni mě chtějí jenom udržet, abych koukal dál a dál a dál a dál. This is the only reason why they are making this movie. A to je jediný důvod, proč oni ten seriál vlastně točí. Like if we have like normal movies, then those who create these movies, maybe they have something important to say. Když někdo udělá normální film, tak možná, že má nějaké sdělení, který tím filmem jako chce předat. Like for example, if I'm watching movies by Bertolucci, by Ridley Scott, and by some Tim Burton, etc., they want to tell me something. Například režiséři jako Bertolucci, Ridley Scott a Burton. Tim Burton. Yeah, or Tarantino. Nebo Tarantino. They're clever guys, they're not stupid. To jsou chytří chlapíci, They want to show me something. They want me to learn something interesting. A tak oni mají něco, co mi chtějí předat, co mi chtějí ukázat, co mi chtějí naučit. But series never want to teach me something interesting. Ale seriály nikdy mě nechtějí naučit něco zajímavého. The only thing they want is my attention. Jediné, co chtějí, je, abych udržel svoji pozornost. Because my intention is monetized. Protože moje pozornost je monetizována, mají z toho peníze. So, when you're watching movie and you notice, I want to know what happens next. Takže ve chvíli, kdy sledujete nějaký film a všimnete si, že chcete vědět, co se stane dál. If you're not satisfied with what you already see. Když nejste spokojení s tím, co už vidíte teď v ten daný moment. That's exactly the moment when we are caught. Tak to je přesně ten moment, kdy si uvědomíte, že jste chyceni do toho. So, when you notice this, try to turn off this movie. A když si tohle všimnete, tak zkuste ten film vypnout. Exactly that very moment when you discover you want to know what happens next, you turn the movie off. Ten přesný moment, kdy si všimnete sami na sobě, že chcete vědět, co bude dál, tak to zkuste vypnout. If you cannot do it yourself, ask your wife, your mother, your husband, whoever can help you. A pokud to sami nezvládnete, tak zkuste požádat o pomoc třeba manžela, manželku,
masturbace nebo tak, aby vám pomohli to vypnout. And then you will discover many emotions. A pak ucítíte spoustu emocí. Because then you feel that you're missing something. Například budete mít pocit, že vám něco uniká, že jste něco přišli. That you will not get something. Že jste mohli něco získat. Yeah. This is called the fear of missing out. Tomu se říká FOMO. Strach z toho, že o něco přijdete, takzvaný FOMO. Fear of missing out. Yeah. So this is how illusion works. A tímhle způsobem iluze funguje. Yeah. And then of course we have so many things to do. A samozřejmě máme spoustu věcí, co musíme dělat. And many things are going around. A spoustu věcí se nám děje. And we want to know how these things finish. A my chceme vědět, jak ty věci dopadnou. For example, if there is a football championship. Například jedna z věcí je fotbalový šampionát. Or maybe there is a war somewhere. Nebo některá z válek probíhajících. And we want to know who is going to be the winner. A zajímá nás, kdo vyhraje. Yeah, so we are watching the news, we are following the news. Takže sledujeme zprávy. We want to know what happens next. Chceme vědět, co se stane dál. That's exactly the same principle. To je ten stejný princip. And then we have so many things to continue, to complete. A tímto způsobem pak máme spoustu věcí, jakoby, ve kterých chceme pokračovat a dostat se až do konce. And when we complete one thing, then we discover that there are so many things which are not completed, no? A jakmile jedna věc skončí, tak zjistíme, že další spousta věcí, které ještě skončené nejsou. And we are running and running and running, just following our minds. A tímto způsobem neustále to jakoby běží a my neustále takhle následujeme naší mysl. So let's make an experiment. Takže zkusíme experiment. So first of all, sit comfortably. Tak za první si sedněte pohodlně. Yeah. And then for those who are changing position, you ask yourselves, why were you not sitting comfortably before I asked you? A ti z vás, kdo změnili pozici, tak si položte otázku, proč jste neseděli jako pohodlně do teď. That's my favorite joke. I'm asking people to sit comfortably. They start to move and I say, why did you wait for my permission? Když požádám lidi, aby si sedli pohodlně a oni začnou měnit svůj posled a já si říkám, proč jste jako čekali na to, až vám dovolím sedět pohodlně nebo co? I know, of course I know the reason. A samozřejmě já znám ten důvod. Because when we are distracted and we are not in touch with our bodies, then we can be sitting in a strange way. Protože když jsme rozptýlení a nejsme tak jako propojení s naším tělem, tak občas sedíme divnými způsoby. So we feel our body, we feel if we are sitting comfortably or not. Když vnímáme svoje tělo, tak taky vnímáme, jestli sedíme pohodlně nebo ne. And comfortably means that we don't need to change. A pohodlně znamená, že nepotřebujeme to nějak měnit. We can continue the same way. Můžeme v tom pokračovat neustále dál. And now notice how you feel. A teď si všimněte, jak se cítíte. How you feel when there is no problem to solve. Jak se cítíte, když není žádný problém, který musíte řešit. How you feel when everything is accomplished, completed, done. Jak se cítíte, když je všechno hotový, dokončený, udělaný. There is no more task. There is no more problem. Když už nemáte před sebou žádný další úkol, žádný další problém. Everything is done. Všechno je hotový. Everything is accomplished. Všechno je ukončený, dokončený.
How you feel when you don't need to run anywhere? Jak se cítíte, když nikam nepotřebujete běžet? How do you feel when you don't need to worry that something is not done? Jak se cítíte, když nepotřebujete si dělat starosti o tom, že něco ještě není hotové? So, how do you feel? Tak, jak se cítíte? Satisfied. Spokojený? And in a real sense, it doesn't matter if you still have something to do or not. Ve skutečnosti nezáleží na tom, jestli ještě musíte něco udělat nebo ne. What is important is how we see things. Co je důležité je, jak se na to díváme. So, was it easy to relax in this way? Bylo jednoduché se tímhle způsobem uvolnit? Yeah, very easy. Ano, velmi jednoduché. So, use it. Tak to používejte. Whenever you have a minute, Kdykoliv máte minutku, use it. tak to takhle použijte. When you feel nervous, for example, that this is not done, that is not done, Když například máte obavy z toho, že tohle není hotový, tam to taky není hotový, and then you are nervous. a jste z toho nervózní, And then maybe also not many things depend on you, on what you do. a zároveň jako spousta z těch věcí taky nezáleží úplně jenom na vás, But you are still nervous. ale stejně jste nervózní, Sit comfortably, tak si sedněte pohodlně, feel your body, pocítíte své tělo and just for a few seconds feel how is it when there is nothing to do, when everything is accomplished. a jenom pár sekund jako prožijte to, jaký to je, když není potřeba nic dělat, když je všechno hotové. And also, if you're trying to do meditation. Stejně tak, když se pokoušíme meditovat. So before you try to apply some method of meditation, Než začnete aplikovat nějakou metodu meditační, do this. udělejte tohle. Because, for example, you were working for the whole day, Například celý den jste pracovali, or maybe you had many difficult conversations. nebo jste měli spoustu obtížných rozhovorů s někým. And then you come home in the evening and then you know, oh, it's 9 o'clock, I have to meditate. Přijete domů, je pozdě, 9 večer a vy si říkáte, tak ještě bych si měl zameditovat. And you try to meditate. A snažíte se meditovat. But first you think about all those things that happened during the day. Ale na začátku stejně přemýšlíte nad všema těma věcma, co se vám během dne staly. Then you start to think about all those things that are waiting for you tomorrow. A pak začnete přemýšlet zase naopak nad tím, co všechno musíte udělat zítra. And then you feel tired and you just go to sleep. A pak zjistíte, že jste unavený, tak to vzdáte a jdete spát. Yeah, no, not a very good quality meditation, no? Žádná úžasně kvalitní meditace to nebyla. So before you try to do meditation, Takže než se pokusíte meditovat, sit comfortably, pohodlně si sedněte, feel your body, procítíte své tělo, feel the support that your body has. cítíte to, co vaše tělo podpírá, Feel the balance. Cítíte tu rovnováhu, Find the balance if you don't have it. anebo když tu rovnováhu nemáte, tak si ji najděte. Because if you don't have a balance, Protože pokud nemáte rovnováhu, then there can be two things. tak dvě věci to můžou být. First of all, our body is reacting and trying to hold us and prevent our falling down. Tak například naše fyzické tělo nějak reaguje na to, že se snaží, abychom nespadli. Yeah? It's a natural process. Takový přirozený proces. But it takes resources of our nervous system. Ale jako spotřebovává to zdroje našeho nervového systému. It requires energy. Stojí nás to energii. And particularly when we are already tired in the evening, and then we spend a lot of energy just for holding our body, then we have no energy for meditation. A zvláště, když takhle večer jsme unavení a ještě extra spotřebováváme energii na to, aby jsme vůbec udrželi naše tělo, tak pak nemáme už vůbec energii na meditaci. And another thing is, A další věc je, when our body is not in balance, když naše tělo není v rovnováze, then our subconscious
subconsciousness feels it as a danger. Tak naše podvědomí to vnímá jako určitý druh nebezpečí. We can understand we had millions of years of biological evolution. Máme za sebou miliony let biologického rozvoje, evoluce. And it was not always that we were, for example, going in a subway or going in a car. A nebylo to celou dobu, že jsme mohli používat metro a auto a tak dále. Maybe we were running, jumping on rocks on a mountain. Taky jsme v minulosti běhali a skákali po skalách, po horách. Or maybe we were jumping from one tree to another. Nebo jsme skákali z jedné větve na druhou, nebo z jednoho stromu na druhý. And if you lose balance for 1 second, what happens? A v těchto těch momentech, pokud jsme ztratili balans na sekundu, tak co se stalo? We fall down and we die. Spadli jsme a umřeli. Or somebody eats us. Nebo nás někdo sežral. Yeah. So that's why when we are out of balance, our body feels it as a danger. Takže z toho důvodu, pokud naše tělo není v rovnováze, tak naše podvědomá mysl to vnímá jako nebezpečí. And our mind becomes agitated. A naše mysl je kvůli tomu rozptýlená nebo agitovaná. That's why it is very important to keep balance. Rozrušená. Proto je důležitý udržovat si rovnováhu. Not only when we are sitting and meditating, but in general in our life. A nejenom jako když sedíme a meditujeme, ale obecně v našich životech. Because it saves energy. Protože nám to šetří energii. And it also makes us naturally more calm, A přirozeně nás to uklidňuje. less agitated. Jsme méně rozrušení. So if you want to meditate in the evening, for example, Takže pokud si večer chcete zameditovat, then you sit, find a support, takže si sedněte, hezky se podepřete, find balance, najděte si rovnováhu and then just feel that everything is completed, there is no more problem to solve. a pak zkuste chvíli cítit, že všechno je hotové a není žádný další problém, který byste v ten moment museli řešit. But you don't need to hypnotize yourselves with these words, Nemusíte se jako hypnotizovat těma slovama, because it does not make sense. protože to ani nedává smysl. You feel, you notice how it feels. Vy si jenom všimněte, jak se u toho cítíte. And then just relax and stay in this state. A pak se prostě jenom v tom uvolněte. And then when you feel comfortable, when you feel relaxed, when you feel no agitation, A pak, když se teda cítíte pohodlně, relaxovaně a bez rozrušení, then meditation already started. tak meditace vlastně už sama začala. Even maybe you didn't have an idea, or I'm already meditating. You were still going to meditate. I když jste třeba v ten moment ještě neměli tu představu, že už vlastně ta meditace začala, pořád jste měli představu, že teprve budete meditovat. But in real sense, the state of meditation just starts by itself. Ale ve skutečnosti ten stav té meditace už v ten moment začal. No. So let's try once again. Tak to zkusíme ještě jednou. So find a support, feel how you're sitting. Nějak se najděte si tu podporu, která vás udrží v tom, jak sedíte. Feel the weight of your body. Procítíte tíhu svého těla. Find the balance. Najděte si rovnováhu. Balance means that we do not need to hold our body with our hands, for example. Rovnováha znamená, že naše tělo nemusíme například držet rukama nějakým způsobem. We can relax, Můžeme se prostě jenom uvolnit. and our body is still vertical. A i když se uvolníme, tak naše tělo je pořád ve svislé pozici. So how do we feel right now when everything is accomplished? Tak jak se cítíme, když všechno je hotové? Everything is completed and done. Všechno je udělané, všechno je dokončené. So just rest in this feeling. A my jen spočíváme, odpočíváme v tom pocitu.
So this is not yet emptiness. Tohle to ještě není prázdnota. This is a kind of a calm state. Je to tak jako klidný stav mysli. But it is already something good. Ale už je to aspoň něco dobrýho. But how do we discover emptiness? Ale jak můžeme rozpoznat prázdnotu? Because our talk is about two approaches to meditation on emptiness. Protože téma téhleté přednášky je 2 přístupy k meditaci na prázdnotu. But I couldn't begin immediately from explaining how we meditate on emptiness. Ale já jsem samozřejmě nemohl začít hned jako zprudka vysvětlovat, jak meditovat na prázdnotu. Because everyone had a long day. Protože všichni za sebou máme dlouhý den. And had many thoughts about what happened, many thoughts about what's going to happen. A máme spoustu myšlenek o tom, co se nám stalo, co se nám ještě stane. So it would be very difficult Takže to by bylo dost obtížné takhle začít. to listen about emptiness. Hned poslouchat o prázdnotě. So maybe now you are a little bit more relaxed. Takže možná teďka jsme malinko uvolněnější. And for example, the main thing that we can consider is ourselves. Například hlavní věc, které si tak jako můžeme všímat, jsme my samotní. Because we have a feeling of me. Protože my máme hlavně pocit sami sebe. Not like in psychology we say ego. Ne jako v psychologii, kdy řekneme ego. Like a number of different qualities, habits, etc. Jako počet různých kvalit a návyků a tak dále. But this basic feeling of I am. Ale spíš tam tak jako takový základní pocit, že my jsme. That I am not that. Že my nejsme tamto. I exist. Já existuju. As Descartes was saying. Jako řekl Descartes. Cogito ergo sum. Cogito ergo sum. I think therefore I am or I exist. Myslím, tedy jsem. Yeah. But in general, even we don't have thoughts, we still feel we are. Ale obecně jako i když zrovna nemáme žádné myšlenky, tak pořád vnímáme, že jako jsme. And this feeling of ourself is very strong. A ten pocit, že jsme, je v nás velmi silný. Because somebody is saying, but like whose water it is? I say it's my water. A když někdo řekne, či je to voda, tak řekne, to je moje voda. So, like for example, if we are all sitting here, and if somebody comes to everyone and gives everyone exactly the same glass of water, putting in front of you. Když by někdo sem přišel a každému z nás dal přesně tu stejnou sklenici vody. Maybe you don't even want to drink. Možná, že nemáte ani žízeň. Yeah, but you know this is a water for you. Ale víte, že je to voda pro vás. So you can imagine this situation. Takže si tu situaci umíte představit. Everyone has exactly the same glass of water. Že každý před sebou má tu stejnou sklenici vody. And now you imagine that your neighbor is taking your water. A teďka si představte, že ten, kdo sedí vedle vás, si chce vzít tu vaši vodu. How would you feel in this Jak situation? byste se cítili? What is your first reaction? Co je vaše první reakce? Even in your imagination, I když si to jako jenom představíte. how is your reaction? Jak zareagujete? Ale It's my water. to je moje voda. 5 seconds ago, you didn't know it existed. Před 5 sekundama jste ani nevěděli, že existuje. You have it, and you have the same as everyone. Máte ji stejnou jako každý jiný. But this one, which is in front of you, you already know it's mine. Ale ta, která je před vámi, najednou víte, že to je ta, co je vaše. So maybe you think for a few seconds, and then you say, okay, and you take his water. Takže možná si chvilku zamyslíte a pak řeknete fajn a vezmete si vodu toho druhého. But that's not the first reaction. Ale to není ta první reakce. Then because you think, oh, I'm behaving really stupid because he is taking my water, but I can take his. But it's already thinking. Protože se nad tím jako zamýšlíte, no tak on si vzal moji vodu, tak já si vezmu jeho vodu, ale to je jako už na základě nějakého procesu, kdy se nad tím musíte chvilku zamyslet. Yeah? So this is a feeling of me and mine. It is very strong. Takže tenhle ten pocit, jakože já a něco mýho, je v nás velmi silný. For example, you have your country. Například máte svůj stát.
And maybe you can see many problems in your country. Možná, že ve svém státě vidíte spoustu problémů. And then you're talking about, oh, our country is not so good. There are so many problems. There are so much better countries. A pak třeba si říkáte, můj stát ten není nic moc, je tam spousta problémů a spoustu států je na tom mnohem líp. So you feel that it's not everything okay with your country. Takže se takhle cítíte, že ne všechno je ve vašem státě OK. But then some foreigner is coming A pak přijde nějaký cizinec and starts to say exactly the same things about your country. a začne říkat úplně ty stejné věci o vašem státě. And how you feel. A jak se u toho cítíte? Usually people feel offended. Většinou se lidi tak trochu urazí. It's my country. To je můj stát. How dare you say such things about my country? Jak si můžeš dovolit říkat takovýhle věci o mém státě? If you don't like my country, just go away. Jestli se ti nelíbí můj stát, tak vypadni. Yeah. Because we have this strong feeling of me and mine. Protože my máme ten silný pocit, jakože já a moje. So this is the feeling. Tohle to je ten pocit. And then also when we want something, Nebo když něco chcem, we feel I want it. tak cítíme to, já to chci. I like it. Mně se to líbí. I don't like it. Nebo mně se to nelíbí. But who is me? Ale kdo je to já? So try to analyze. Zkuste to analyzovat. For example, this me, this self, Například tohleto já, tohleto já. is it body or mind? Je to tělo nebo mysl? Try to notice. Zkuste si všimnout. For example, now you have certain age. Například teďka máte určitý věk. So somebody is 20, somebody is 50, somebody is 70. Někomu je 20, někomu 50, někomu 70. So you now and you 20 years old, is it the same you or not? Takže vy teď a vy, když vám bylo 20, jste to ty stejný vy nebo ne? You know, your body changed a lot, no? Vaše tělo se docela změnilo od té doby. And your mind probably also changed a lot. You have 20 years more memories. A vaše mysl se taky za tu dobu změnila. Máte od 20 let víc vzpomínek. Oh, after certain age, it's becoming less and less memories, actually. Když po určitém věku ty vzpomínky začnou malinkou bývat. But it's changing. Ale mění se to. Am I my body? Jsem své vlastní tělo. So try to observe. Zkuste to jako pozorovat. Are you your body? Jste svoje tělo. Are you your mind? Jste svoje mysl. Are you your thoughts? Jste svoje myšlenky. Try to find if there is something special we can call me. Zkuste najít něco speciálního, zvláštního, co můžete nazývat já. Something that does not change. Něco, co se nemění. Body is changing. Tělo se mění. Mind is also changing. Mysl se taky mění. But we feel we are the same, no? A my si furt myslíme, že jsme to my, že jsme stejní. So, who is this me who does not change, who remains the same? A kdo je tenhle ten já, kdo se nemění, kdo je furt stejný? I can tell you another funny story. Řeknu vám jinou vtipnou historku. You know, before we had all these digital photos, Než byly digitální fotografie, we would always go to some shop and we would make photos for all documents. Yeah? tak jsme museli někam jít a tam si nechat udělat fotky. And then they always give you 4 photos or 6 photos or 8 photos, and you need maybe 1 or 2 or 3 the most. Například na pas nebo na občanku a oni vám vždycky říkali 5 fotek nebo 6 nebo 8 fotek, když jste potřebovali třeba 1, 2, maximálně 3. So maybe for passport, for driving license. Například 1 na pas, 1 na řidičák.
And also, if you don't have a visa-free passport, then every time you go somewhere, you need to present photos to get visas. A pokud jste neměli nějaký pas, ke kterému nepotřebujete vízum, tak jste si museli nechávat nový fotky kvůli vízu. I remember how I needed visa, and then for Czech Republic I need a photo, for Slovak Republic I need a photo, for Poland I need a photo, for Germany I need a photo. Pamatuju si, když jsem kdysi potřeboval fotku pro vízu do Česka, fotku pro vízu na Slovensko, fotku pro vízu do Polska, pak taky do Německa. And Germans didn't give me visa anyway. A Němci mi to vízum stejně nedali. And sometimes Polish did not give me visa. Někdy se taky stalo, že Poláci mi nedali vízum. Okay, but even you go to countries like Bulgaria or Romania, you still need a visa. Nebo když jedete do státu jako Bulharsko nebo Rumunsko, stejně potřebujete vízum. Yeah. And then I had many photos. Takže jsem měl strašně moc fotek. And I was not throwing them away. A nevyhazoval jsem je. Yeah, usually we don't like throwing away our own photos, right? Normálně moc jako nerádi vyhazujeme vlastní fotky. Yeah. And I was keeping these photos maybe from 16 years old till like 37. Takže jsem měl tuhletu hromadu fotek, kde byly moje fotky od mých 16 až do mých třeba 37. And then when I was 37, A když mi bylo 37, my best friend came to me. přišel se mnou můj nejlepší kamarád. And he had nothing to do. He opened the drawer from my desk. Asi neměl co dělat, a tak otevřel šuplík v mém stole. And he found this package of these photos from like for 20 years. A našel tenhle ten svazek fotek, kde jsem byl já po dobu 20 let. And then he put all these photos in order according to the age. A všechny je se řadil podle věku. I wanted to kill him. A já jsem ho chtěl zavraždit. It was a very painful experience. Byla to velmi bolestivá zkušenost. And I was just 37 at that time. A to mi bylo jenom 37. But it was a kind of a vaccination. A byla to tak trochu jako vakcinace pro mě. Because when you look into the mirror, you don't recognize you are getting old. Protože když se na sebe podíváme do zrcadla, tak úplně nevidíme, jak moc stárneme. Particularly if you are male. Zvláště pokud jste muž, You feel the same. si furt připadáte stejný. Women, they notice things much better. Takže ženy si většinou těch změn všimnou snáze. That's why they are starting to get old at 15. Proto mají pocit, že začínají stárnout v 15. And they notice, oh, now there is this hair. Pak si všimnou, tady je tenhle ten vlásek. Now there is this tiny spot. A tady je tahle skvrnka. Ah, I'm getting old, I'm getting ugly. A já stárnu a ošklivě. And for men, it does not matter. A chlapi to vůbec neřeší. They look into the mirror and they see themselves as if they were like 16 or 18, no more than 25. Že chlap se na sebe podívá do zrcadla a vidí se úplně stejně, jako se viděl v 16 nebo maximálně v 25. And I think, oh, okay, maybe I'm a little bit tired today. Možná jsem dneska jenom unavený, ale jinak jsem to pořád mladý já. You know, I was born in the Soviet Union. Já jsem se narodil v Sovětském svazu. And then when Soviet Union split into many countries, they still kept the Soviet system with passports. A když se Sovětský svaz rozpadl na mnoho různých států, tak pořád si nechali ten stejný systém pasů. And we did not have this national ID, which is just a small plastic card. A neměli jsme tu svoji jakoby národní kartičku, jako občanku, asi tu malou plastovou kartičku, prostě co teď máme. We had it like a travel pass, but for internal use. Vypadalo to jako pas, ale nahrazoval to jako občanku, nebo byla to jako náš způsob občanky. And then you had to put your new photo at 16, at 25, and then at 45. A do toho jste museli dát fotku, když vám bylo 16, pak 25 a pak 45. So when you compare 16 and 25, it's still okay. I'm growing, I'm becoming an adult, you know. Takže když pak porovnáte tu fotku ze 16 a z 25, tak si říkáte, že je to pořád OK, že prostě jste jenom zdospěleli. Then for 20 years you look into the mirror, but you see what was in 25.
Pak se 20 at díváte do 25. zrcadla, ale vidíte pořád to, co jste viděli v 25. But then the time comes and you have to put a new photo into your passport. Ale pak v nějaký moment musíte tam dát tu třetí fotku. And maybe if you lost your passport somewhere, lucky you. A pokud jste ten pas nebo tu knížečku mezi tím ztratili, tak to máte štěstí. But then at 45 you make a new photo and you compare to 25 and then you cannot ignore it anymore. Ale když v 45 tam dáte tu třetí fotku a porovnáte to s tou 25 letou, tak už nemůžete dál ignorovat realitu. So it means in 1 second you become 20 years older. To znamená, v jeden okamžik jste najednou o 20 let starší. That's a tragedy, no? No, to je tragédie. So I was lucky to be vaccinated at 37. Takže já jsem rád, že jsem prošel takovou vakcinaci, když mi bylo 37. So, but what is there which does not get old? A co je teda to, co v nás nestárne? Which is the same when we are 8 or when we are 17 or when we are 45. What is the same? Co je to, co je v nás stejný, když je nám 8, 17 nebo 45? Try to look inside yourselves. Zkuste se podívat do sebe. Try to find this self. Zkuste najít tohleto já. For example, when you do something, you have a feeling that it is you who is doing that. Například, když něco děláte, tak máte pocit, že jste to vy, kdo to dělá. Now we make an experiment. Teďka si uděláme další experiment. So try to raise your hand, not fast. Zkuste pomalu zvednout ruku. Oh, if you raise, then you can put it down. A když So ji you zvednete, move. tak ji zase můžete dát dolů. And when you're doing this, A když to děláte, notice who decides how you do. tak si všimněte, kdo je ten, kdo rozhoduje o tom, jak to uděláte. Who gives you a command? Kdo vám dává příkazy. Okay, you can tell that it's me. Samozřejmě můžete říct, že jsem to já, kdo vám dává příkazy. But I never tell you how high you raise it, Ale já right? jsem vám nikdy neřekl, jak vysoko jste ji měli zvednout. And with what kind of speed. Ani s jakou rychlostí jste ji měli zvednout. So there is some kind of a decision there. Takže nějaký rozhodnutí pochází od... Did you make it this decision? Nebo existuje nějaký rozhodnutí. Kdo udělal tohle rozhodnutí? Did you notice how you made this decision? Všimli jste si, kdo ho udělal, nebo jakým způsobem tohle rozhodnutí vzniklo? So try to make a movement and try to notice when you decide, how you decide. Takže zkuste udělat nějaký pohyb a všimejte si, kdo o tom rozhoduje, jak se o tom rozhoduje. Who is making this decision? Kdo dělá tohle rozhodnutí? This decision maker is in the mind or in the body. A tenhle ten rozhodovatel je ve vaší mysli nebo ve vašem těle? One or many. A je jeden nebo jich je víc? So if you raise your right hand and if you raise your left hand, Když zvednete pravou ruku a pak když zvednete levou ruku, is it the same guy who decides for right hand and for the left hand? je to ten stejný týpek, co rozhoduje o té pravý i o té levý? Can you be sure it is the same guy? A můžete si být jistý, že je to ten stejný týpek? No. So try to notice Takže zkuste si toho všímat. who is deciding. Kdo rozhoduje? One or many? A je jich jeden nebo víc? Yeah. Does this guy have a form, a shape, a color? Má tahleta entita nějakou formu, nějaký tvar, nějakou barvu? Someone who is making your actions, who is doing your actions. Někdo, kdo vás nutí jednat, někdo, kdo s vámi jakoby jedná. And when you do no action, does this guy exist? A ve chvíli, kdy neděláte nic, That's that self that decides.
A ve chvíli, kdy neděláte nic, tak tenhle ten rozhodovatel jako existuje. And where does the self go when you fall asleep? A tohleto já, tenhle ten rozhodovatel, kam odchází, když usnete? And from where it comes when you wake up? A odkud přichází, když se probudíte? Okay. So try to learn in this way. Zkuste se tím způsobem něco naučit. Yeah? To explore in this way. Tím způsobem to tak jako prozkoumat, objevit. Okay. So it takes time. Chvilku to zabere. But maybe you had an experience at some very brief moment, an experience so like you're losing the ground. Ale může se stát, že třeba na krátký okamžik budete mít zkušenost, jako byste ztráceli pevnou půdu pod nohama. When you start to explore who you are, that at some moment you're losing the ground. Když začnete jakoby zkoumat, kdo vlastně jste, tak v nějaký moment můžete ztratit pevnou půdu pod nohama. Did you have this kind of experience now? Měl někdo nějakou takovouhle zkušenost? Anyone? Kdokoliv? Many times. Yeah. Mnohokrát. So when you have this kind of experience, at this moment, this is emptiness. Takže když máte tu zkušenost, tak v ten okamžik je to zkušenost prázdnoty. It's like that if you felt it really existed, but then you discover it doesn't exist. Jakože jste do té doby měli pocit, že to opravdu existovalo a najednou jste rozpoznali, že vlastně neexistovalo. Or for example, I give you another example of emptiness. Já zkusím jiný příklad prázdnoty. So for example, you have a car. Například máte auto. And you were driving somewhere and you left your car at some parking place. A někam jste odjeli a auto někde zaparkovali. And then you come to pick up your car and there is no car. A vrátíte se pro to auto a to auto tam není. Did you have this experience? Měli jste někdy tuhle zkušenost? How did you feel at this moment? Jak jste se cítili? The very, very first moment. V ten první okamžik. Before anger, before fear. Před hněvem, před strachem. Or maybe when you lost your wallet or it's been stolen. Nebo když jste třeba ztratili peněženku, nebo vám ji někdo ukradl. You put your hand into your pocket or into your purse and you don't find the wallet. Dáte ruku do kapsy nebo vašeho baťohu nebo kabelky a peněženku tam necítíte. How do you feel at this moment? Jak se v ten moment cítíte? This is exactly the moment of emptiness. To je přesně moment prázdnoty. Yeah. When you are expecting to find something and it is not there. Když očekáváte, že něco najdete, ale ono to tam není. Or for example, you are walking like in autumn. Nebo se procházíte na podzim. When everything is covered by leaves. Všechno je pokryto listy. And you are walking on these leaves. A vy se procházíte po těch listech. And you make a step. Šlápnete. And you expect that there is a ground. A očekáváte, že došlápnete na zem. But there is a hole. Ale je tam díra. The very first moment before you fall down. V tom nejprvnějším momentu, než upadnete. But when you expect there would be a support, but there is no support. A v tom momentu, kdy očekáváte, že ta noha dopadne na něco pevného, ale jako proletí. This is a moment of emptiness. Tak to je taky okamžik prázdnoty. Yeah. But we cannot make this experiment that we ask somebody to steal our car or we decide to lose our wallet because there is, we know already what is happening. Yeah? There is no surprise. Ten experiment nemůžeme úplně tak udělat, jako že bychom si vzájemně ukradli auto nebo peněženku, protože bychom to očekávali a tím pádem by tam nebyl ten moment toho překvapení. But we can observe ourselves when, for example, we are doing something like, who is doing this? Ale například můžeme sami sebe pozorovat, když něco děláme a klást si otázku, kdo to vlastně dělá. Where is the one who is doing this? A kde je ten, co to dělá? Yeah.
Or who feels, for example, that we are tired? I feel tired. Who feels? Nebo když jsme unavení, kdo je ten, kdo se cítí unaveně? Who is tired? Kdo je unavený? We try to find the guy who is tired. Zkuste najít toho týpka, co je unavený. Or we want something. Nebo něco chce. We think, oh, maybe I want kebab. Například říkáme, dal bych si kebab. Or I want a steak. Nebo dal bych si steak. Or maybe a very good piece of cabbage, I don't know. Nebo kus zelí, nebo For example, when I see fermented cabbage, I start to salivate immediately. Například já, když vidím nakládané zelí, tak začnu okamžitě slinit. But who wants it? Ale kdo je ten, kdo to chce? Yeah, we start to analyze whether the one who wants it is it my body wants or my mind wants? Chce to moje tělo, nebo to chce moje mysl? But in my body and in my mind, where is this guy who wants that? Ale každopádně v tom těle nebo v té mysli, kde je ten týpek, co to chce? Yeah. So we analyze in this way. A tím způsobem analyzujeme. One or many? Je jeden nebo jich je víc. So the one who is tired and the one who wants a steak, is it the same guy or not? Ten týpek, co je unavený a ten týpek, co touží po stejku, je to ten stejný nebo není? It looks like the same, but who knows, no? On to působí jako, že je to ten stejný, ale kdo ví? Maybe these are twins. Možná jsou tam dvojčata. You know, sometimes if you dealt with twins, you don't know with whom you are talking. Protože jestli jste někdy jako měli nějakou zkušenost s dvojčatama, tak někdy nevíte, se kterým z nich zrovna mluvíte. Yeah. So maybe they are twins. Takže možná, že jsou v nás dvojčata. Maybe they are many. Možná, že jich víc ještě. Maybe there is a special guy for everything. A možná, že máme uvnitř speciálního týpka pro každou věc. Special guy for right hand, special guy for left hand, special guy to be tired, special guy to be angry. Speciálního týpka pro pravačku, jiného pro levačku, někoho pro to, aby jsme byli unavení, pak jiný týpek je zase naštvaný. They're exactly the same, but they are not one. Všichni jsou stejní, ale vlastně to není jeden a ten totéž. So we try to check. Takže se to snažíme nějak jako zkoumat. Or for example, if you feel, oh, there is one guy there. A nebo například si myslíme, že je tam jeden týpek. And you feel, oh, this guy, this self, is it always the same or is changing? Tak si můžeme klást otázku, ten týpek je pořád stejný nebo se mění. So we are trying to explore. A tím způsobem se to snažíme prozkoumávat. Trying to analyze. Analyzovat. Or for example, does this guy exist always or just appearing when we need to do something? A nebo si můžeme klást otázku, existuje tenhle týpek neustále, anebo jenom vždycky v ten moment, kdy my něco potřebujeme udělat. So it is continuous or discrete. Takže je kontinuální nebo diskrétní, jakože přerušovaný. When we lose consciousness, does this guy still exist? Když ztratíte vědomí, existuje dál nebo neexistuje? And if this guy does not exist, where does this guy come from in the morning when we wake up? A pokud neexistuje, tak odkud jako přijde, když se ráno zase probudíme? And why this guy remembers what happened yesterday? A jak to, že si tenhle týpek pamatuje, co se nám stalo včera? Well, because maybe even we want to forget, but we cannot forget. No? Protože třeba chceme na něco zapomenout, ale nejde nám to. So whether this guy has a shape or color. A jestli tenhle ten týpek má nějaký tvar a jestli má nějakou barvu. So in this way we have many questions and we can try to explore. Takže tímhle způsobem můžeme si položit spoustu otázek a pomocí nich to zkoumat. And every time we are trying to find this guy, we discover we cannot find anything concrete. A pokaždý, když se budeme snažit tady toho týpka najít, tak zjistíme, že nedokážeme najít nic konkrétního. It's just running away. Že to před náma tak jako utíká. And we have this moment of emptiness. A zažijeme ten okamžik prázdnoty. Yeah? And then we can apply similar analysis to many different things. A podobnou analýzu můžeme aplikovat na spoustu různých věcí. Yeah?
And this becomes a kind of a gradual process. A je to takový jako postupný proces. Why? Because our mind is very shaky. Proč? Protože naše mysl je velmi shaky. Shaky means like not unstable. Taková jako nestabilní. So our mind is very, very unstable. Takže naše mysl je velmi nestabilní. And even though we can have this brief moment of emptiness, A když můžeme mít ten krátký okamžik prázdnoty, then we immediately become distracted with something. tak okamžitě nás rozptýlí něco jiného. And then it means that we need to train the calm state. A proto my se potřebujeme trénovat ve stavu klidu. We need to concentrate and to exercise the stability of our attention. Aby jsme se dokázali koncentrovat a tak jakoby trénovali stabilitu naší pozornosti. Because otherwise it just becomes a brief moment of emptiness and that's it. Protože bez toho to vždycky bude jenom strašně krátký okamžik, který hned zmizí a to je všechno. But if our mind is calm, Ale pokud je naše mysl dokáže spočívat klidně, yeah, then these moments of emptiness can last longer. pak ten moment prázdnoty dokáže přetrvat delší dobu. And when we experience these moments of emptiness longer time, that we can also discover that everything looks like a dream. A když dokážeme pak v tomhletom prožitku prázdnoty spočívat delší dobu, tak taky dokážeme si uvědomit, že všechno je jako sen. Like it is not real. Jakože to není tak úplně skutečné. For example, people who did something like Zen retreat or Vipassana retreat for like 7 days or 10 days. Například lidi, co byli na retreatu Zenovým nebo Vipassanovým po 7-10 dní. And many people who did this kind of retreats, after retreats, they have this feeling that everything is like in a dream. Tak mnoho lidí, kdo na těch retreatech bylo, po tom retreatu má takový pocit, že všechno je jako sen. Yeah, but this experience does not last very long. Ale ta zkušenost pak netrvá zase tak moc dlouho. So for most people, it maybe lasts till the next morning. Pro většinu lidí možná do dalšího rána. Did you have this? I see some people nodding. It means you have this experience. Vidím, že někteří kývají, jakože tu zkušenost taky prožili. So you go for 10 days Vipassana, you come, then for 1 day you experience illusion, then the next day, finished, as if never happened. Jdete na 10denní vypassanový retreat, pak všechno je jako iluze, a další den konec, jako kdyby se to nikdy nestalo. Yeah. That's why in this approach we need to sit very long, not for 10 days, 10 years. Proto s tímhletím přístupem my potřebujeme s tím sedět nejenom po dobu 10 dnů, ale spíš tak jako po dobu 10 let. It is not easy, no? Což není jednoduchý. So is there some trick? Takže je nějaký triček, který bychom mohli použít? Yeah, there is. Ano je. There is a good news. Což je dobrá zpráva. But of course, people who were sitting for 10 years, they don't believe this trick exists. Ale samozřejmě lidi, co už si odseděli těch 10 let, nevěří, že takový trik existuje. How comes? I've been meditating 10 years, I still have my mind shaky, and these people say that it can be done like this. No, not possible. Takže říkají, to není možné, ne? Já jsem tady seděl 10 let, abych ustálil svoji mysl a ty mi řekneš, že to jde udělat jen tak tomu dál nevěřím. If we are trying to calm the mind down, it really requires a lot of time. Snažit se sklidnit mysl skutečně trvá velmi dlouhou dobu. To really have a very deep meditative state, it requires a lot of time. This is true. Prožít skutečně hluboké stavy meditace trvá nesmírně dlouhou dobu, to je pravda. But going beyond mind does not require time. Ale to jít za tu mysl, to čas tak dlouho netrvá. And for example, there can be different explanations of what the calm state is. Jsou různá vysvětlení toho, co stav klidu znamená. Sometimes they say the calm state is when we have no thoughts. Někdo říká, že stav klidu je, když nemáme myšlenky. And it is very difficult to reach this state when you have no thoughts.
což je nesmírně obtížné jako dosáhnout stavu, kdy skutečně nemáte vůbec žádné myšlení. So some people are trying to make a trick with some psychoactive substances. A někteří lidé se to snaží tak jako oblafnout pomocí různých psychoaktivních látek. Or maybe with some very, very intense exercises like breathing exercises. Nebo pomocí nějakých velmi intenzivních cvičení, například dechových cvičení. And it is really possible. A to je možný. But then you cannot take psychoactive substances all the time. You become an addict. No? Jenomže není jako možný neustále brát psychoaktivní látky, protože se z vás stane závislá. Like for example, now sometimes I see on YouTube these documentaries about San Francisco, Philadelphia, where there are so many people who are in a blank state of mind. They live on streets. Například vidíme na YouTube občas nějaký dokumenty o lidi v San Francisku nebo Philadelphii, kteří mají takový jakoby prázdný stav mysli a žijí na stromech. Yeah. They live on the street, yeah, na ulici. Na ulici žijou, ne? Yeah. Like real yogi, yeah. Jako skuteční jogi. Yeah. But this is not a good way, no? Ale to není ten dobrý způsob. So sooner or later, when we use the substances, we become dependent on them. Protože pokud používáme psychoaktivní látky, tak dřív nebo později se na nich staneme závislými. Also, we cannot do very intense exercises all the time because they will destroy our body. A stejně tak nemůžeme i dělat různá intenzivní cvičení neustále, protože bychom takhle zhuntovali naše těla. Of course, if you run like 20-30 kilometers, then after running this long distance, you have no thoughts. Samozřejmě, když zaběhnete 10, 20, 30 kilometrů, tak tady po tom dlouhém běhu nebudete mít žádné myšlenky. For 10 minutes. 10 minut. Then you have to run again. Tak musíte znova běžet. Yeah, so it doesn't really work very well. Takže to taky úplně dobře nefunguje. So it means really you have to sit for a very, very long time to be able to have a stable state of calm without thoughts. Takže skutečně potřebujete sedět, meditovat po velmi dlouhou dobu, abyste dokázali vytvořit stabilní, klidný stav mysli bez myšlenek. But there can be another explanation or definition what the calm state is. A nebo existuje ale i jiná definice toho, co znamená klidný stav mysli. And it means that even though we can have thoughts, A tady v té definici my můžeme mít myšlenky, but we are not distracted by our thoughts. ale i když ty myšlenky máme, tak se těmi myšlenkami nenecháme rozptýlit. And this is very important. Což je velmi důležitý. So we can have thoughts, but we are not distracted by our thoughts. Že můžeme tu myšlenku mít, ale nenecháme ji, aby nás rozptýlila. So this is already some kind of a calm state. Což už je určitý druh klidného stavu. And we don't really need to eliminate thoughts. My tím pádem nemusíme myšlenky eliminovat. One of the reasons why we don't need to eliminate all thoughts A jeden z důvodů, proč nemusíme všechny myšlenky eliminovat, is that, for example, if you want to discover the nature of thoughts, qualities of thoughts, je například, pokud chceme rozpoznat přirozenost myšlenky, její kvality, for this we need thoughts. tak aby jsme mohli to rozpoznat, tak tu myšlenku potřebujeme. Because if you don't have thoughts, we cannot recognize the nature of thoughts. Protože pokud nemáme myšlenku, tak nemůžeme rozpoznat přirozenost té myšlenky. Yeah. So what we need is just basic calm state when there are thoughts, but these thoughts are not distracting us. Takže jediné, co potřebujeme, je takový jako základní klidný stav, kdy myšlenky se sice objevují, ale nerozptylují nás. And this state is not so difficult to achieve. A tenhle ten stav není zase tak těžký dosáhnout. So sometimes even we do this simple exercise that we already did, it can be enough. Například to jednoduché cvičení, co už jsme tady dneska udělali, tak to může stačit. Like we sit comfortably, Když si jenom sedneme pohodlně, and then we notice how we feel všimneme si, jak se cítíme, when everything is done. když máme všechno hotovo. And then we can notice how thoughts appear and disappear. A v ten moment si můžeme i začít všímat toho, jak myšlenky přichází a odchází.
But we don't have to be distracted by these thoughts. Ale nemusíme se jimi nechat rozptylovat. There are some people who cannot see their thoughts. Existují lidi, kteří ty myšlenky jako nevidí. And for these people, a trick will not work. A pro tyhle ty lidi tenhle ten trik nebude fungovat. But for example, if you can notice our thoughts, A například pokud si dokážete své myšlenky všimnout, and even though we can still have many thoughts, but for some time they're not distracting us. Ale i když třeba máme těch myšlenek hodně, tak chvilinku nás třeba dokážou nerozptylovat. Then, for example, you have thoughts, Například máte myšlenku, but how do you see these thoughts? ale jak tuhle tu myšlenku vidíte? With what do you see these thoughts? Pomocí čeho nebo s čím jako tu myšlenku vidíte? Where do you need to look Kam se musíte podívat, to see if you have thoughts or not? abyste viděli, jestli myšlenku máte nebo nemáte? You can recognize whether you have thoughts or not. Vy si dokážete všimnout, jestli máte myšlenku nebo ne. But if you want to know whether you have thoughts or not, where do you have to look? Ale jestli si to chcete všimnout, tak kam se potřebujete podívat? And with what do you have to look? A pomocí čeho se na to díváte? For example, when we want to see something, Například, když chci něco vidět, we are using our eyes. použijem oči. If you don't want to see, we can close our eyes or turn our head away. Když nechci něco vidět, tak oči zavřu nebo odvrátím hlavu. If you want to hear something, we are using our ears. A když chceme slyšet, tak použijem uši. We can close our ears and we don't hear sounds outside at least. Můžeme si uši zacpat a neuslyšíme tak vnější zvuky. Also, we can close our nose. Tak si můžeme zacpat nos, We can close our mouth. ucpat pusu nebo zavřít pusu. Yeah? And also, for example, we can use some gloves for not feeling the touch. A nebo si můžeme dát na ruce nějaký druh rukavic, skrz které neucítíme doteky. Or sometimes we go to a flotation tank. Nebo můžeme jít do takové nádrže s povznášející vodou. You know flotation tank, yeah? Those who do yoga, they use it very much. Znáte tuhletu nádrž? It's a kind of a chamber Je to taková komnata with the water, s vodou. and it is a very salty water, like in a Dead Sea. Ta voda je nesmírně slaná, jako třeba v mrtvém moři. So you don't go under the water, To znamená, že se nepotopíte. and it's the temperature is 36.6, A teplota té vody je 36,6 and it is dark there. a je tam tma. So if you go to this flotation tank, then very easily you can lose the sensations. Takže když vy tam jste, tak velice snadno ztratíte veškerý pociťování. Because the temperature is the same as your body, Protože teplota je stejná jako vašeho těla and you can completely relax. a vy se můžete kompletně uvolnit. So this is the way how we can deal with different sensations which go through 5 senses. A tímto způsobem se můžeme vypořádat se všemi pocity, které k nám přichází skrz našich 5 smyslů. But what about our thoughts? Ale co teda ty myšlenky? We perceive our thoughts, right? Myšlenky je nějak jako vnímáme, But we do not see them with our eyes, ale nevidíme je našima očima, not with our ears, ani ušima, not with our hands we touch our thoughts. ani na ně nešaháme rukama. Sometimes we can notice that our thoughts smell not so good, no? Občas si možná můžeme všimnout, že naše myšlenky nevoní úplně dobře. Or somebody else's thoughts. Nebo myšlenky někoho jiného Yeah. nevoní. But we don't perceive our thoughts through our 5 senses. Ale obecně jako se dá říct, že nevnímáme naše myšlenky skrz našich 5 smyslů. So where is this 6th sense is? Takže co je teda ten 6. smysl? If you want to stop seeing our thoughts, what should we close? Když budeme chtít přestat vnímat naše myšlenky, tak co je to, co musíme zavřít, ucpat? Try to notice. Zkuste si všimnout.
When you see thoughts, where do you see them? Když vidíte myšlenku, kde ji vidíte? From where do you see them? Odkud ji vidíte? So check the state of your mind. Rozkoumejte stav své mysli. Maybe it is calm, maybe it is agitated. Možná, že je klidná, možná, že je rozrušená. Maybe your state of mind is clear, maybe it is sleepy. Možná je vaše mysl jasná, anebo unavená. How do you know? Jak víte? Jak to víte? Where do you need to look? Kam se musíte podívat? And then when you notice how your thoughts are arising and disappearing, A pak, když si všimnete, jak vaše myšlenky vznikají a mizí, stop looking at your thoughts, tak se přestaňte na ty myšlenky dívat. but notice the dimension where these thoughts manifest. Ale všimněte si té dimenze, ve které se ty myšlenky manifestují. For example, what is dimension? Například, co myslíme tím dimenze? It's like space. To je jako prostor nějaký. So we have space in this room, for example. Například v této místnosti je prostor. We can see different kinds of objects in this room. A v tom prostoru nebo v té místnosti vidíme různé předměty. But when we are not looking at any object, Ale když se nedíváme na žádný z těch konkrétních předmětů, we can discover space. tak si můžeme všimnout toho prostoru. And whether we bring new objects and remove old objects, the space remains the same. A ať už sem přineseme nové předměty nebo odneseme staré předměty, tak ten prostor tady bude pořád stejný. This is how we discover visual space. A tímhle způsobem my rozpoznáváme vizuální jako prostor. Geometric space. Geometrický. So human beings have this capacity at least at 4 months old, already have this capacity. Lidské bytosti mají tuhletu schopnost už ve 4 měsících věku. To discover the visual space. Aby jsme tak jako rozpoznávali vizuální prostor. To understand the difference between an object and space. A aby jsme chápali, co je rozdíl mezi předmětem a prostorem. Maybe even earlier, but science does not have instruments to measure it. A možná, že to víme už dřív, ale věda nemá způsob, jak to změřit. For 4 years old children already discovered, children can know the difference. A v těch 4 years or 4 months? 4 months. V těch 4 měsících to ty děti už jako vnímají, chápou. Yeah. But what about the space of mind? Ale co ta prostor myslí? So we see thoughts, it's important. Vidíme myšlenky, to je důležité. It's important that we are noticing thoughts which are arising and disappearing. Je důležité, že si dokážeme všímat myšlenek, které vznikají a zase mizí. And then we can notice that all this is happening in some dimension. A pak si také dokážeme všimnout, že to celé se děje v určité dimenzi. It's very difficult to notice this dimension, this space, if there are no thoughts. Je velmi obtížné téhleté dimenze si všimnout, takového prostoru si všimnout, pokud by tam ty myšlenky nebyly. But when there are thoughts, it's very difficult not to think these thoughts. Ale zase, když tam ty myšlenky jsou, tak je velmi obtížné, aby jsme ty myšlenky tak jako nepřemýšleli o nich. So we either fall into situation of emptiness without thoughts, or we fall into the situation of just thinking our thoughts. Takže my buď upadneme do situace, kdy jsme v prázdnotě, ale bez myšlenek, anebo naopak do situace, kdy jsme ty myšlenky, ale my jako přemýšlíme, že jsme upadli do těch myšlenek. So instead we find the middle path. Ale my potřebujeme tu střední cestu mezi tím. We have thoughts, Že tam ty myšlenky máme, but we are not thinking these thoughts. ale my o nich nepřemýšlíme. We discover that these thoughts are just happening by themselves and we don't need to participate. Jenom si všímáme, že se ty myšlenky dějí sami o sobě a my se toho jako nemusíme účastnit. We don't block them Neblokujeme je and we don't think them. a ani nad nimi nepřemýšlíme. And then when we discover this, we can discover the dimension where all these thoughts are floating. A když tohleto rozpoznáme, tak také u toho rozpoznáme tu dimenzi, ve které všechny tyhle ty myšlenky tak jako plují. Like birds in the sky.
jako ptáci na obloze. Yeah? But we are not looking at birds, we see the sky. Ale my se nedíváme na ptáky, my vidíme tu oblohu. So in the same way, we discover this space, this spaciousness, where thoughts are moving. A stejným způsobem my rozpoznáme ten prostor, tu prostornost, ve které se všechny ty myšlenky pohybují. And this space is naturally calm. A tenhle ten prostor je přirozeně klidný. It's like, for example, now we are sitting in this room, Například my tady sedíme v této místnosti, but the space of this room doesn't care what we are doing. ale prostor téhle místnosti je úplně ukradený, co my tady děláme. If we start to jump and run in this room, for the space, nothing will change. Když tady začneme skákat a běhat, tak pro ten prostor té místnosti se vůbec nic nezmění. For us, many things will change, yeah? Když to pro nás se změní spousta věcí. But for the space, nothing changes. Ale pro ten prostor se nezmění nic. Yeah? So in the same way, we discover the spaciousness of the mind. Takže stejným způsobem můžeme rozpoznat prostornost naší mysli. When we are trying to somehow look back at our own mind. Když se tak nějak snažíme podívat zpátky do nebo na naší vlastní mysl. Yeah. In Buddhist sutras, this process was called paravriti, or turning back. V buddhistických sutrách se ten proces nazývá paravriti nebo jako obrácení zpátky do sebe. And this space that we discover in Buddhist teaching is called dharma dhatu. A ten prostor v buddhistických učeních se nazývá dharma dhatu. Dharma means phenomena. Dharma znamená je, And dhatu is a kind of a dimension, space. a dhatu znamená něco jako dimenze nebo prostor. But this is not an intellectual concept. Ale to není jako nějaký intelektuální koncept, This is an experience. je to zkušenost. It's a very concrete experience, like seeing this visual space. Je to velmi konkrétní zkušenost, stejně konkrétní, jako že tady vidíme ten prostor. Even, for example, there is a wall, but we can see the space between ourselves and the wall. I když tamhle je zeď, tak my pořád vidíme prostor mezi námi a tou zdí. There are some animals who cannot see the space. Existují nějaká zvířátka, která prostor nevidí. They can only see objects, Oni vidí pouze předměty, but we are not animals. ale my nejsme zvířátka. We are humans, Jsme lidi and we have a capacity to see thoughts. a máme schopnost myšlenky vnímat, vidět. So, based on this capacity to see thoughts, A na základě této schopnosti vidět myšlenky we discover the dimension where these thoughts arise. jsme schopni taky rozpoznat tu dimenzi, ve které ty myšlenky vyvstávají. But for this, we need to discover that these thoughts are just happening by themselves without our participation. Ale pro tohle my musíme taky rozpoznat to, že ty myšlenky vyvstávají sami o sobě, aniž my se toho účastníme. So just notice if you have thoughts at this moment. Takže si toho jen zkuste všímat, pokud máte v ten okamžik nějaké myšlenky. And if you notice there are thoughts, A když si všimnete, že tam ty myšlenky jsou and they are just happening by themselves, a dějí se jen tak sami o sobě, so at this moment, discover that there is space. tak v ten okamžik si zároveň všimněte, že je tam ten prostor. And then you discover this space is empty. A pak si taky všimnete, že ten prostor je prázdný. And it is empty does not mean that there is nothing there. Ale to, že je prázdný, neznamená, že v něm nic není. It means that everything that appears in this space just comes and goes and the space remains. To znamená to, že všechno, co se v tom prostoru objevuje, vyvstává a pak zase odchází, ale ten prostor sám o sobě zůstává. But at the same time, this space is not just another thing, another object that we can point at and say, here it is. Ale zároveň ten prostor není nějaký nový předmět, na který bychom mohli ukázat a říct, tahle ta věc tam je, existuje. So in this way we can discover this emptiness. Takže tím způsobem můžeme rozpoznat tuhletu prázdnotu. And even though we still have thoughts from today, from yesterday, we have thoughts about tomorrow, but we can still recognize the emptiness. A když máme pořád myšlenky z dneška, ze včerejška a na zítřek, tak u nich můžeme rozpoznat tuhletu prázdnotu. So this is the trick. A tohle je ten trik. Okay, this is it.
To je všechno. Nebo to je ono. Okay, so I said what I wanted to say. Takže řekl jsem vám, co jsem vám chtěl říct. And maybe some people want to leave, and then we have to conclude the session. Možná, že někteří chtějí odejít a my to tady taky musíme nějak zakončit. And for concluding, we just think about what we did. A tím zakončením myslím to, že budeme přemýšlet nad tím, co jsme udělali, What we learned, co jsme se naučili, what we discovered, co jsme objevili, what we experienced, co jsme prožili. and we recognize that it was something that had value. A že si uvědomíme, že to bylo něco, co pro nás mělo hodnotu. That we did not waste these 2 hours. Že jsme nepromarnili tyhle 2 hodiny. If you did waste, then I'm sorry. Nebo jestli jsme... But you were free to go, no? Nebo jestli jsme promarnili, tak zdomluvám, ale tak... So if you stayed for 2 hours, means that there was something valuable there. Takže každopádně, když jste tady zůstali celou tu dobu, tak si myslím, že to pro vás znamená, že to pro vás bylo hodnotné. Not just an idea, but when this guy will tell this like trick, etc., like in the series, you know. Ne jako v těch seriálech, kdy bychom si říkali, kdy už konečně se dostane k nějakému tomu triku. It means that when we were doing these things, that it was already valuable. Ale naopak, že to, že jsme ty věci už dělali a zkoušeli, že už to samo o sobě bylo hodnotné. And we feel this value, it's like a feeling of satisfaction. A že jsme cítili tu hodnotu, člověk to cítí jako takový pocit spokojenosti. The feeling that we did not really waste this time. Ten pocit, že jsme ten čas nepromarnili. And then on the base of this feeling of satisfaction that we experience in both body and mind, a na základě toho pocitu spokojenosti, který jsme cítili v našem těle i mysli, we make a wish uděláme přání, that we don't want to lose this knowledge and this experience and these skills. Že nechceme ztratit tuhletu znalost, tuhletu dovednost, tuhletu zkušenost. So we don't want them to be forgotten. Nechceme, aby byly zapomněny. But we want them to mature. Chceme, aby v nás uzrály. And to bring benefit both for ourselves and also for others. A aby přinesli užitek nám i druhým. So with this kind of benediction, we end our session. Tak tím přáním my můžeme zakončit naše sezení. Okay.